Heinrich Blum byl židovský architekt, který v meziválečném období naprojektoval 8 budov na území Brna. Mezi jeho nejznámější stavby patří nynější budova Ústavu hudebních věd Masarykovy univerzity. Heinricha Bluma postihl vlastně ten stejný osud, který postihl řadu dalších židovských obyvatel, to znamená po roce 1939 byli vlastně transportováni nejdříve do Terezína a z Terezína do dalších jiných koncentračních táborů. V případě Heinricha Bluma to byl Dublin, kde byl zavražděný. Jako vzpomínka na Heinricha Bluma a ostatní oběti nacismu jsou před jejich bydliště pokládány tzv. Kameny zmizelých. Každý kámen symbolizuje jednu oběť. Díky Institutu paměti národa mohli na dobrovolnické akci zájemci tyto kameny vyčistit. Takže nejprve všichni dobrovolníci dostali drátěnku a nyní jsme se vydali s průvodcem do ulic čistit kameny. Myslím si, že tato událost je důležitá v tom, že nám pomáhá si připomenout některé prvky historie a lépe se zamyslet nad věcmi, které se staly. O tyto pamětní kameny se kromě dobrovolníků starají i jejich patroni. Ti si mohou konkrétní kámen adoptovat a pečovat o něj celoročně. Pro Stisk TV, Radim Jaurník.